den, dámy. Co to bude? Dobrý den, já bych prosila jedno latte macchiato. Macchiato, ale. Macchiato, dobře. A pro dámu? Kafe. Kafe. Ještě, dobře. Omlouvám se, já jsem se nepředstavila. Kristýna. Martina. Těší mě. Víte, já jsem v Praze tady, protože jsem vyhrála cenu učitele regionu. Já totiž učím češtinu hudebku a děcka mě prostě milují. Promiňte, přijde vám něco na tom vtipné. No, ne, já jenom, že nemám vůbec dobré vzpomínky na češtinu ve škole. Aha, jak to? Ve 4. třídě jsem propadla. Promiňte. Co? Děkuji. Promiňte, cože? Propadla jste z češtiny? Víte, že Jan Amos Komenský říkal, že čeština je základ, český jazyk je základ národa českého. Víte to, že? Aha, no a takže, dobře, tak jste neměla dobré známky, ale určitě studujete, jste mladá, že? Ne, to fakt v žádném případě, já jsem tak ráda, že už mám školu dávno za sebou, já normálně pracuji ve fabrice, vyrábíme optický vlákna. Ve fabrice? Optický vlákna? No jasně. Vy nemáte maturitu? Víte, že člověk se stává, podle Jana Amose Komenského se člověk stává člověkem díky vzdělání. Potřebujete vzdělání. No, já myslím, že to fakt ne. Já myslím teda, že ano. No tak... Víte, pro mě škola, to byla jenom ztráta času, jako člověk se tam učil takový kraviny, jako, já nevím, čeština, to bylo třeba na to pole podle skal, zelený mužík zatleskal. To člověk v životě nepoužije, k čemu to je. Víte co? Jan Berich jednou řekl, blb ohrožuje člověka a já se cítím zatraceně ohrožená teďka. Odcházím, plak!